Pavel, jak jel po těsné výhře nad Litvínovem 2-1, Pavle, mohla být ta domácí premiéra v extraligovém dresu ještě lepší pro tebe? Tak mohla být z nulou, že? Mohla být 100%, ale i tak jsou rád, protože se hlavně vyhrálo. Jaký ten zápas pro tebe byl? Byla to, jak jsem říkal, už premiéra před domácím publikem? Tak byl jsem nervózní, ale borci mi hodně pomohli, blokovali střely a hodně jako mi tam pomáhali. Pomohlo ti k něčemu třeba už ten minulý zápas v Karlových Varech, kde jsi nastoupil od poloviny zápasu třeba na nějaké důvěře nebo jistotě větší? Tak trošku už jsem věděl, do čeho jdu, i když jsem v Karlových Varech, když jsem střídal, tak jsem vůbec nad tím nepřemýšlel, takže jsem vůbec nebyl nervózní, než jsem to věděl trošku dopředu, takže ta nervozita trošku hrála roli i v tom zápasu. Například, že to tam párkrát ze mě vypadlo, ale říkám, borci to tam hned odklidili a strašně mě pomohli. Jak jsi s tou nervozitou popasovával sám? Tak sám ne, přítelkyně a rodiče a trenéři mě tady pomohli, ať se uklidním a ať si to hlavně užiju, že o nic nejde, že to dělám od malička, že jsou dobré, že mám dělat jenom to, co umím a nemám vymýšlet žádný blbosti. Dal se ten jediný gól, který ti tam trefil Pilař v přesilovce 5-3 chytnout vůbec? Dal se, už jsem říkal jednou, že byl částečně můj, že jsem se tam nevytočil. Jsem doufal, že to bude ještě házet zpátky nahoru a že bude střílet obránce. Většinou to tak znám z první ligy, že to tak dělávají, že si ti hráči o tam netroufnou. Tady to skvěle trefil a bohužel z toho byla branka. Jsi odchovanec Komety, prošel si žákovskými dorosteneckými kategoriemi, byl třeba i tohle zahrát si za Ačko extraligový v Brně jeden z tvých dětských snů? Byl to sen pro mě si tady zachytat, je to obrovská zkušenost, jsem za to hrozně rád a budu doufat, že ještě tu šanci dostanu a že ji chytnu na 100% a že ukážu, co je ve mně. Máš už nějaké náznaky třeba, jestli by ta šance mohla přijít hnedka v dalším zápase v Pardubicích? Zatím netuším, jak to bude, jestli náhodou nepojedu 30. do Třebíče, kde bude hrát Třebíčská Daní, anebo jestli zůstanu tady, to ještě záleží na trenérech, jak se domluví, jak s vedením Třebíče, tak mezi sebou. A závěr, ty máš za sebou ještě první děkovačku před domácím publikem. Můžeš popsat, co se tam stalo a jestli jsi to měl připravený dopředu? Tak připravený jsem to měl dopředu, dělávám to i v Třebíči. V Třebíči jsem to už aj trošku obměnil a udělal jsem, třikrát jsem vzal ruce a pak jsem jel a natlouknul jsem si hlavu a záda, jak jsem udělal salto, takže tak.